Co se děje, když se ty zkoušky nedaří? On se většinou rozvine takové jakýsi řetězec. Tak první, co asi vázne, to asi dá každému rozum. Přestanou se sdílet informace. Jo? Ty lidi to na té zkoušce neřeknou, nebo to řeknou a někdo se žve. Nebo jak vůbec ani nenapadne, že by to, anebo tomuhle to říkat nebudu, on by to vykecal. Nebo takovýhle všelijaký možný situace tam nastávají. Čili, že to množství informace, jak jsem dělal něco špatně, dělali něco jiného. To množství informací, které by bylo potřeba pozdílet mezi několika lidma, teda účastníkama té schůzky, se najednou začne zmenšovat a dokonce se může stát, že se tam dostávají informace naprosto účelové, které ne že pomáhají chodu té organizace, ale dokonce i škodí. Jo, toho typu, ono se to pozná, tomuhle to neřeknu. Jo, tak to už je informace, která tam běží a de facto se tím rozleptává spolupráce mezi lidmi. Já ukazuju na Vojtu, ale tam je to odpustí, teda předpokládám. Ve chvíli, kdy se blbě sdílejí informace, no tak co nás živí, že jo? To, že zákazník něco potřebuje, no? To z něčeho jiného živí nebude. No jo, jenomže, tak jak tohle začne váznout, tak ta schopnost lidí pochopit ty potřeby a pochopit to, kde ty potřeby pro nás, pro organizaci, znamenají nejlepší příležitost, tak tohle to pochopení se začne drobit. Někdo to pochopí tak, někdo to nepochopí vůbec, někdo to pochopí jinak a už je založeno na to, aby ty lidi začaly tahat každý do jiného směru. Pochopitelně, že tohle to povede k tomu, že ta konkurenceschopnost, respektive ta síla toho postavení té firmy na trhu se začne snižovat. Lidi to chápou, oni chápou, jestli se daří nebo nedaří. Úspěch je motivace. Když se úspěch nedostavuje, dlouhodobě nedostavuje, tak každý začne se bát o svůj krk a vůle spolupracovat se taky snižuje. A potom taky, když se to teda nedaří ty zkusky, tak tam mizí takový jedno velice důležitý jeviště ve firmě, kde lidi můžou prakticky cvičit interpersonální dovednosti. Protože jako číst si o interpersonálních dovednostech je dobrý. Mnoho z vás už si určitě četlo o naslouchání, několikrát, že jo? Šestkrát, sedmkrát, a pak se zase chytíte, že nenasloucháte. No to čtení nestačí. Ono si to opravdu musíte trénovat v té skupině lidí a ve chvíli, kdy ty zkoušky jsou dysfunkční, tak vlastně ztrácíte to hřiště, na kterém by to ty lidi trénovat mohli. No. Ve chvíli, kdy to chování začne být takový jakože sociálně obtížný, tak ty zkoušky žádná legrace nebudou. Ztratí i ten technický přínos, to sdílení informací, že to není nic jiného než informační systém, ale současně ztrácí postupně motivaci a vůli, prostě jednak pracovat s ostatníma, a jednak prostě tahnout někam dopředu. Tak se to tady tak jakoby tak negativně. Možná si na tom ale uvědomíte, co všecko, o co všecko ta firma přichází, když schůzky, které vypadají na první pohled úplně triviálně, no schůzka, ne? Když fungují blbě. Tak kvůli tomuhle vlastně se o tom vůbec chceme bavit.